Ptali jsme se našich tanečníků, co pro ně znamená kometa. Kometa je pro mě jako moje rodina. Tanec je můj život a kometa je ta správná adresa, kde ho můžu naplno prožít. Kometa je pro mě nejlepší klub, protože má nejvíc úspěchů. Není to pro mě takový klub, ale je to pro mě velké štěstí. Kometa je pro mě jako druhý domov, je to místo, kam nejraději chodím. Kometa je místo, kde jsem potkala spoustu nových kamarádů. Skupina lidí, se kterými je vždy legrace. Kometa je pro mě jako rodina, je to banda tvrdě pracujících lidí, kteří si jdou tvrdě za svými cíli. Kometa jsou pro nás tanečky a radost každý Den. Kometa je pro mě super klub. Mají tady krásný sál, mají tady super lidi, mám tady kamarádi, mám tady druhou rodinu, naučili mě tady česky a je to tady fajn. Kometa je pro mě jako voda. Nedokážu si bez ní představit svůj život. Je to parta přátel, na které se můžu vždycky spolehnout. Tak Kometa je ten úžasný tanečný klub a keďže takýto tanečný klub na Slovensku vôbec nemáme, tak som prišla práve sem. Mám tu veľa kamarátov, je tu kopec randy a vždycky sa na tréninky teším, pretože tu máme skvelých trénerov. Toho pro mě znamená opravdu hodně. Není to jen místo, kam chodím tančit a trénovat, ale je to i místo, kde si můžu splnit své sny.